Dneska se právě nacházíme v sportovním klubu Hradčanská, v gymnastickém centru. Jsme tady, protože já jsem se po x letech rozhodla vrátit se zpátky ke gymnastice, kterou jsem dělala, když jsem byla malá. Dělala jsem sportovní gymnastiku a dělala jsem ji asi do nějakých 12 let, s tím, že začala jsem třeba chvilku předtím, než mi byly 4, si myslím. Takže nějakých kolik to je, jakových 8 let jsem to dělala. Pak jsem se začala věnovat sportovnímu aerobiku. U toho jsem zůstala tak 4 roky. Spoustu věcí mi to dalo. Naučila jsem se i jako vnímat své tělo, když se hejbu, abych ho dokázala kontrolovat. Teď vlastně v poslední době se věnuju tanci. Tancuju v Jet Dance Company a zjišťuju, že ta akrobacie a ta gymnastika se mi strašně hodí jako i do života, i do toho tance právě. Je strašně málo tanečnic, který dělají nějaký triky, který umí něco z gymnastiky. Právě proto jsem se rozhodla, že se k tomu jako vrátím teď v poslední době. Takže proto teďka chodím tady s klukama skákat a oni mě učí, oni jsou vlastně trikeři, dělají triking, což je trošku rozdílný od gymnastiky, má to jinou techniku, jsou to jiný skoky, jsou jinak rotačně postavený a tak podobně, takže já chodím s nima právě tady a mě to hrozně baví, no. Jsem ráda, že se k tomu vracím, protože si myslím, že je škoda to zapomenout, když už to člověk jednou umí, tak to je jako škoda zahodit.